Ivan Noveský dne 25.8.2023 na svém facebookovém profilu zveřejnil velmi zajímavé informace. Fiala se vzteká na Evropskou unii. Neuvěřitelné. Mezinárodní měnový fond z Washingtonu včera zveřejnil nejnovější ekonomická data, z nichž vyplývá, že český premiér Petr Fiala okrádá české zaměstnance o 18 500 korun měsíčně a Heger slovenské zaměstnance o 533 eur měsíčně. Přestože česká ekonomika letos podle Mezinárodního měnového fondu dosáhla výkonu 61% německé ekonomiky, tak české průměrné mzdy jsou jen 42% průměrných německých platů. Slovenská ekonomika letos dosáhla úrovně 46% výkonu německé ekonomiky, ale slovenské průměrné mzdy jen 33% průměrných německých mezd. Přitom podle výkonnosti ekonomiky by mzdy Čechů letos měly být 61% německých mezd a mzdy Slováků 42%. Tabulka včera zveřejněných údajů Mezinárodního měnového fondu. HDP Německa na hlavu 51 383 amerických dolarů, průměrný plat 4 100 eur. HDP Česka na hlavu 31 368 amerických dolarů, průměrný plat 1 725 eur. HDP Slovenska na hlavu 23 457 amerických dolarů, průměrný plat 1 350 eur. K tomu není co dodat. Profesor Fiala se vzteká na Evropskou unii, že zveřejnila údaje o tom, jak se v Česku hospodaří. Nejdražší energie, nejdražší potraviny, největší zadlužování státu a teď nová data Washingtonského ústředí globalistů Mezinárodního měnového fondu dokazují, že Češi vytvářejí svou prací neuvěřitelný zisk, ale nejsou za něj spravedlivě odměňováni, jako je tomu v Německu. V čem je problém? Buď lžou statistiky Evropské unie a Mezinárodního měnového fondu, anebo lže profesor Fiala a o tom víme své. Z údajů Mezinárodního měnového fondu o vývoji ekonomiky Česka i Německa je jasné, že odboráři mají pravdu, je třeba zvýšit české mzdy a je třeba zdanit zahraniční obchodní řetězce a další monopoly a cizí kapitál. Drancující Česko. Když to dokázali letos Poláci, jakože to nedokážeme my, profesor Fiala zešílel a místo toho, aby řešil oprávněné ekonomické požadavky občanů, kteří už nemohou díky bídným českým mzdám platit evropské ceny potravin a energií a ani si nemohou pořídit slušné bydlení, znovu a znovu, jako včera v Liberci na poradě Pirátů, donekonečna vykřikuje, že extremisté a populisté, které porazil ve volbách, se pokouší rozvrátit republiku a demokracii. A přitom pravda je prostá. Profesor Fiala svým ekonomickým a politickým diletantismem sám rozvrací ekonomiku. A aby ho nikdo nemohl za jeho manažerská selhání kritizovat, tak osočuje každého a pokouší se zavést cenzuru, je třeba ho urychleně vyměnit, než napáchá ještě větší škody, než se mu zatím povedlo. Nejlépe je nepoměr platů a výkonnosti ekonomiky v Česku a v Německu vidět na minimální mzdě. Německá minimální mzda je 12 eur na hodinu, tedy 2050 euro měsíčně, což je 48 850 korun. Česká minimální měsíční mzda je 17 300, tedy jen 35% minimální mzdy německé, ale podle letošní výkonnosti obou ekonomik by měla být 29 800 českých korun, to je 61%. Přitom výši minimální mzdy stanovuje vláda České republiky nařízením vlády. Je tak evidentní, že profesor Fiala má vzhledem k poměru výkonnosti české ekonomiky k německé prostor pro zvýšení české minimální mzdy až o 12 500 korun měsíčně. Tím by vytvořil tlak na zaměstnavatele a ti by museli odpovídajícím způsobem zvýšit mzdy zaměstnancům,
s jinou než minimální mzdou. Byl 1. květen, svátek práce. Tento svátek se slaví na památku amerických dělníků, kteří v roce 1886 zemřeli při masové demonstraci za 8-hodinovou pracovní dobu a spravedlivé mzdy. Požadovat důstojnou práci a důstojné mzdy není projevem žádného extremismu ani populismu, jak si myslí profesor Fiala a jeho nevzdělaní lidé. Ostatně, jakmile po volbách nastoupili do úřadu, hned si všichni pořádně zvedli platy. Tolik celý příspěvek. Je to tu zase, máme cenzorový prase. Ten, kdo nemá správnej názor, bude opět končit v base. Díra je ve státní kase, přesto věrně daný trase. Budou svorně pochodovat vládní loutky v plný kráse. Občany mají na vocase, ustala u zadku zdá se. A tak než si pro mě přijdou, zpívám si tu na terase. Hej! Tady zase mlčení, skřípění zubů. A kdo mimo hnese, tak ten dostane přes hubu. Takže vítej v novým světě s uniformou v lídní tváře. Demokraticky tě sejmou, směle označí za lháře. Ještě bude jim i tleskat porobený lito český. Ze strachu, co bude dneska, možno koupit za groš mrzký. Hej! Tam, kam chtěli držet krok a svoje huby, tak sedíte na prdeli při poslechu týhle hudby. K čemu zpívat sletní fráze, když tak nízký pudy stačí? Na jízdenku v horský dráze, kde nás dobrý bydlo tlačí. Zbytečně se srocujeme, dobře, bohužel už bylo. Navzájem si děkujeme, že je v Česku prázdný silo. Hej!